Nejprve bych chtěla poděkovat za možnost tady dnes být s vámi, ale především s tebou. Když jsme spolu, tak cítím, jak moc sobě patříme a jak moc se doplňujeme. Ty uklízíš, já vařím, ty uklízíš. Ale především si myslím, že spolu tvoříme skvělý tým. Tým Poláchových. Jedná se o tým, kde se všichni navzájem podporují. Jsou tam jeden pro druhého, když se daří. Ale možná důležitěji, i když se možná zrovna nedaří. Ale především tým, který má vždy skvělou náladu a nešetří optimismem, protože pak všechny překážky jsou o něco nižší. Náš tým zažívá krásné dobrodružství. A tak slibuji, že při této cestě budu stát při tobě. Budu tvou oporou, ale také faninkou a pozbuzovat tebe i celý náš tým k dalším životním cílům. Slibuji, že budu častěji vařit bošť a že si konečně osvojím i tu bábovku. Slibuji, že když budeš něco dělat v kuchyni nebo uklízet, se budu pohybovat všude jinde, než ve tvém přímém pracovním prostoru a že omezím své drobení na hodnotu limitující k nule. Ale hlavně slibuji, že se postarám o nás a o naši rodinu a že udělám ze své strany všechno proto, aby jsme se nemuseli těšit na lepší zítřky, protože už spolu máme ty nejlepší dnešky a také ten nejlepší tým. Moje drahá Nasťo, naše cesty se před lety spojily v jednu dráhu. Dovolím si říct naši dráhu, která má společný cíl. Nebo možná, abys tomu lépe porozuměla, začali jsme hrát, tak říkajíc, na stejném hřišti. Ba dokonce za stejný tým. Pokud by se život dal vnímat jako tenisový zápas, tak teprve spolu hrajeme tu nejkrásnější sadu. V dnešní den, kdy jsou s námi naši nejbližší, ti chci slíbit, že z té dráhy nebudu vyšlapovat. Slibuji ti, že všechny překážky na naší dráze se pokusím neschazovat, ba naopak je společně hezky čistě překonávat. Slibuji, že kdykoliv budeš něco potřebovat, se vším ti pomůžu a nezahraju to například kvůli práci do autu. Dále ti slibuji, že vždy se poučím z neúspěchů, abychom nedělali dvojchyby. Já obešaj už to za mnoj, jak za kamenoj stěnoj. Ty smožeš sledovat, jak za svojím buduším mužem. A sedem, verspreche ich, im pünktlich zu allen Rennen und Weltkämpfen zu erscheinen. I promise, I will be the husband you dreamed of. I will honor, love, and protect you and our family. To vše slibuji, že budu dodržovat, dokud nám osud nezapíská konec.